začíná Vásta Vinková. Spolu Prostějov, vítejte na našem oblastním pole. Zavítali jsme z Prostějova. Já si myslím, že pak, až budete vyprávět, jaký tady byl Kolovič na jeho moravské oblasti, ty budou koukat. Takže Červený roh, Linka Bernardová, BC Stát Plzeň, proti ní Kristina Václavíková, spolu Prostějov. Pro trenéry, kteří ještě neodjeli, tak tam mají dárečky od pořádajícího oddílu. Velice hodně bos, tak kdo se to dělali ještě v Krutově. Rigolný prvé kolo. Yeah.
Bernardovou, za BC Start Plzeň a Kristýnu Václavíkovou, za Spolku Prostějov a pak si na 20 minut odpočineme. Sekundáři z Riku. Rik volný pro závěrečné třetí kolo. Dámy a pánové, toto utkání vítězí boxerka z červeného rohu Lejka Bernardová, BC Start Plzeň. Ale ani Kristýna nepřijde zkrátka. Lejko, pojďte sem s Kristýnou, pojďte si převzít medaile. A požádáme pana místostarostu města Choděboře, magistra Davida Šafránka, aby nám přišel předat ty poháry. Zároveň s tím i Tomáš Souček, který to tady má všechno na starosti, krásně uspořádal toto oblastní kolo v celočeské oblasti boxu České boxerské asociace. Takže nejdříve pro poraženou Kristýnu Václavíkovou tento krásný pohár za bojovný výkon. Děkujeme, že jste k nám přijeli. Děkujeme se tento krásný zápas. No a Lenka Bernardová za BC Start Plzeň přebírá s rukou Tomáše Součka pohár za nejlepší výkon. Tak pojďte ještě na společné hodlo. Takže děkujeme.